Od 21. do 23. září se Vsetín zapojil do kampaně Evropský týden mobility. Ten propaguje alternativní způsoby dopravy vhodné pro lidské zdraví a životní prostředí. Ve čtvrtek 22. září patřilo Dolní náměstí jeho součásti – Dni bez aut. Nabízelo se tu hned několik aktivit, své stanoviště tu měla i městská policie. Učíme je, jak se mají pohybovat na silnici, že mají být vždycky s rodiči, jak se mají pohybovat, co se týče třeba cyklistiky, takže helmu, jak mají mít správně nasazenou a tak dále. Jak se vám zdá, že jaké mají povědomí? Děti toho vědí celkem hodně. Jo, spíš třeba ti starší už se trošičku stydí. Na Dni bez aut se představili animátoři, kteří se zabývají osvětou v oblasti recyklace odpadů. Pro nejmenší děti vymysleli pohádku s tématem recyklace. Máme tam krále, královnu, oni si to takhle lépe zapamatují, tím, že budou vědět, že mají nějakého toho krále a že ten král je vlastně ta jejich popelnice, kterou mají doma, tak si potom řekne, co tam hází, popřípadě co má třeba ta princezna, když ta princezna je třeba z papíru, takže ona potom si z toho dělá ráda nějaké skládánky, takže ten papír dávají do té modré princezny, aby si to takhle lépe zapamatovali. Přišlo nám to jako taková lepší volba. Svůj stánek tu měla i Masarykova veřejná knihovna se svou knihovničkou, lékotekou a tvořením. Zalcedem si děti mohly vyrobit originální placku. Sdružení Líska představilo svou férovou kavárnu. O něco vážnější téma se probíralo na stanovišti Červeného kříže. Snažíme se jim přiblížit první pomoc, jaké čísla volat na záchranku, hasiče, policii. Snažíme se jim říct, co má být v lékárničce, jak ošetřovat různá zranění a jak dávat na sebe pozor, aby se jim nic nestalo. Evropský týden mobility vyvrcholil ve Vsetíně v pátek 23. září na dopravním hřišti na Trávníkách, které uvítalo děti z mateřských škol.